1996 přišel jsem na svět v malém městě na severu Čech. Dva roky v Děčíně, malý chlapec, nepadl si nic, no prostě konec. Potom přišlo stěhování na vesnici, bylo tam fajn a byli jsme malí kluci. Malí děti ve školce, celý dny hraní až do konce. Potom přišla škola, bylo tam fajn a byli tam se mnou nový fala. Přišly nový záliby, mezi nima škola, nebavila nás, ale co se dá dělat? Každý den venku na hřišti, byl nás tam moc, víc než tři. Hrál se fotbal, byla sranda, škoda, že tam nebyl nějaký standa. Pak přišel nápad zahrát si fotbal, bavilo mě to a byl ze mě golman. Hraju fotbal už od 7 let, teď mě ale baví tenhle rap. Přišel Seawalk a s ním taky honky, malej Honzík, co chtěl tancovat taky. Pan učitel Seawalku, malej beat, škoda, že jsem se tomu nevěnoval díl. Přišla první láska, přišel první průser a od té doby to šlo se mnou z kopce. Jeden průser, druhý průser, hodně lidí mi říkal, tak ty se kurva prober. Poslech jsem je a odrážím se ze dna, šla po svou cestu, zda která není možná. 2011 vzali mě na školu, jsem za to rád, že nemusím makat jako vůl. Jenom jsem se učil a nedělal nic jiného, ale po pár týdnech mě to nebavilo. Pak přišlo stěhování do města, přišli z nový známý a nový fella. Quick, který taky dělá rap, je to v pohodě kluk, co nebere fet. Dudy, který je taky v pohodě kluk, vím, co mu jde nejlíp a to je zvuk. Šlapu svoji cestu, jedu svoje rapy, šlapnu se z dola až na vrchol mety. Nikdy nepřestanu dělat to, co mě baví, budu psát té texty pořád jako malý. Pořád tam vidím toho malýho kluka, co sedí na zábraží, kolem letí kluka.